Takže dobrý den. Dnešním tématem jsou takzvané klopné obvody. Klopné obvody jsou někde na pomezí mezi analogovou a číslicovou technikou, tedy analogovou a číslicovou elektronikou. Jsou to obvody, které mají pouze dva stavy, což by odpovídalo spíše číslicové technice. Stav logické jedničky, který se označuje jako stav vysoký neboli high, rovná se H. A stav logické nuly, který se označuje písmenkem L jako low, nízký stav. Takže já dál budu používat to značení H a L. Co se týče napětí, tak v klasické číslicové technice je to dáno napájecím napětím, to znamená, že H bývá nejčastěji 5 V, v současných zařízeních také třeba 3,3, na procesorech a pamětech to bývá podstatně méně, něco málo přes volt. Nula je pak blízká, nebo stav low je pak blízký nule. Takže klopný obvod má dva logické stavy. Klopné obvody rozlišujeme na monostabilní bistabilní a astabilní. Dál budu používat zkratky první písmenko odtud a dál KO jako klopný obvod. Takže například MKO je tím míněn monostabilní klopný obvod. Co to znamená? Tak máme dva stavy. Jedničku a nulu. Ty stavy mohou být stabilní anebo nestabilní. Takže když si uděláme MKO, BKO a AKO, tak se podíváme, kolik má který stabilních stavů. Stabilních stavů a nestabilních stavů. A když je monostabilní, tak má jeden stabilní stav. No a protože má dva stavy, no tak zbývá ten druhý jako nestabilní, protože jedna a jedna jsou dva. Bistabilní klopný obvod bude mít bi, tedy dva stabilní stavy a tedy žádný nestabilní. A stabilní klopný obvod naopak nemá žádný stabilní stav a dva stavy nestabilní. Co znamená stabilní stav? Je to stav, ve kterém ten obvod zůstane tak dlouho, dokavať je napájen a dokavať ho zvenčí nepřeklopíme. A stabilní stav je naopak takový, do kterého, když ten obvod překlopíme, tak on se v něm udrží nějakou dobu. Ta doba je dána nějakou časovou konstantou, nejčastěji R krát nějakého násobku R krát C, velmi často to je 0,7 násobek R krát C, a po této době se vrátí zpátky do toho stabilního stavu. No a my začneme klopným obvodem bistabilním, protože to je nejjednodušší. Bistabilní klopný obvod lze realizovat z jakýchkoliv dvou řízených spínačů. To znamená ze dvou relátek, ze dvou elektronek, v našem případě ze dvou transistorů bistabilních nebo MOSFET. No a uvnitř integrovaných obvodů, kde se dneska klopné obvody bistabilní nejčastěji nacházejí, tak jsou uvnitř integrovaných obvodů a jich tam mnoho, protože třeba paměť typu statická paměť RAM je v podstatě mnoho bistabilních klopných obvodů. Každý bit paměti je jeden bistabilní klopný obvod. Takže v nějaká cache u procesoru 4 MB RAM, nějaká L2 nebo L3 cache, ta bude obsahovat 4 miliony bistabilních klopných obvodů, tedy zhruba teoreticky 2x 4 miliony transistorů, ale ve skutečnosti to jsou zhruba 4x 4 miliony transistorů. Jak by tedy ten bistabilní klopný obvod vypadal? Jsou to nějaké dva transistory, které jsou takto prokřížené.
Tady máme zem. Tady je napájecí napětí. A tady budeme mít v našem nejjednodušším případě dvě tlačítka. Jedno tlačítko. Druhé tlačítko. Takže T1, T2, RC, RC, RB, RB. Tak a tohle bude tlačítko S jako spínač, protože T pro transistor už tu mám, S1, S2. Jak tohle to funguje? Tak podíváme se na první stabilní stav. Budeme předpokládat, že ten levý transistor vede. Pokud ten levý transistor vede, je v sepnutém stavu, tak je na něm přibližně nulové napětí na kolektoru. Tady tudy mu teče proud do báze. Nějaký IB1. To znamená, že tady je nula a tato nula je i tady. Jestliže tady je nulové napětí, tak je jasné, že ten druhý transistor je zavřený a tedy tady má plné napájecí napětí UC. A to znamená, že tady je jednička, tedy stav H a tady je stav L. Pokud sepneme, a tenhle ten stav ten trvá stále, dokud to bude napájené, tak to takhle zůstane. Pokud teďko zmáčkneme tlačítko S1, protože tadyhle je nějaké napětí UBE, do UB1, takže stisk S1, k čemu dojde? Dojde k tomu, že my tenhle ten transistor vypnem, protože tím, že mu uzemníme bázi, tak mu přestane téci proud bází a na kolektoru se mu objeví napájecí napětí. Takže tohleto změníme na nulu, tadyhle s tím stisknutím. Tím pádem tady se objeví napájecí napětí UC. A tadyhle se místo H objeví, teda místo L objeví H, protože se tady objeví napětí. To napětí ovšem způsobí, že do toho druhého transistoru začne téci nějaký proud báze IB2. Otevře jej a ten druhý transistor sepne a na jeho kolektoru se objeví nula, objeví tady stav L. A to je druhý stabilní stav. No a ten zase zůstane tak dlouho, dokud k tomu nepřijdeme a nestiskneme to první tlačítko. Takže teď bude stisk S. Který jsem stisknul, ne první, ale druhé tlačítko, stisknu S2 a ono to přejde do prvního stabilního stavu. Samo od sebe to neudělá vůbec nic. Musí někdo přijít a překlopit to. Tedy statická paměť, jeden bit statické paměti RAM. Další klopné obvody jsou klopné obvody monostabilní a astabilní. Monostabilní znamená, že bude trvale ve svém stabilním stavu, já vám tady teď namaluju, ale rovnou vám říkám, já vám je tady kreslit nebudu, protože ty dodám za domácí úkol, abyste si našli a přečetli a napsali mi z toho, jak fungují. Já teď jenom řeknu hotový výsledek. Když máme monostabilní klopný obvod, tak to znamená, že on je ve stabilním stavu. Řekněme, že budu malovat nejdřív budící impulzy. Ten monostabilní, i bistabilní, i astabilní klopný obvod reagují na nějakým způsobem na hranu. To znamená, mně stačí,
abych to tlačítko stiskl na chvilku. Řekněme, že to bude monostabilní obvod, který reaguje na vzestupnou hranu. To znamená takto. A je mu jedno, kdy ten impuls končí. A buzení uděláme třeba takto. Jak bude vypadat odezva? Tak on se nám tady v tom okamžiku překlopí. A překlopem bude po pevně danou dobu, která je dána nějakou vnitřní časovou konstantou. Takže to bude třeba tato vzdálenost, co jsem tady nakreslil. A tak to bude po každé. Tadyhle jsem to úplně netrefil, tadyhle musím dát malinko víc času. Takže jeho odezva by byla takováhle. Tohle jsou okamžiky, v kterých dojde k jeho překlopení. Pardon, tady ne, tady až. Jinými slovy, je jedno, jak dlouhým impulzem ho překlápím, on na výstupu má ten impuls vždycky stejně dlouhý, to znamená, on umí zkracovat dlouhé impulzy a prodlužovat krátké. Některé typy astabilních obvodů umějí pouze zkracovat nebo pouze prodlužovat, ale typicky tohle je funkce astabilního, některé typy monostabilních klopných obvodů. Tohle je funkce monostabilního klopného obvodu. Reaguje na hranu budícího signálu a překlopí se za nějakou dobu zpátky. Čili tato doba je dána konstrukcí a závisí na tau. No a poslední je astabilní klopný obvod. A astabilní klopný obvod v podstatě se překlápí sám, to znamená, on za nějakou dobu, tau jedna, se překlopí do druhého nestabilního stavu a za nějakou druhou dobu závislou na tau dva se překlopí zpátky. Takže je to vlastně generátor obdélníkového signálu, který nám ovšem nemusí produkovat signály symetrické, ale může produkovat i signál nesymetrický. To znamená takový, který má stav H delší nebo kratší než stav L. Takže tohleto závisí na tau 1 a tohleto závisí na tau 2. Takže to jsou základní typy klopných obvodů, bistabilní, monostabilní a stabilní.